Děláš, že kdyby se stala nějaká tragédie. Jsem jen tak plácnul. Ty víš, že mám takovou povahu, tak to pochop. Že teď tě slyším, jak se mi smějou? Jak se ti, nesmáli se tobě, smáli se mýmu fóru, prosím tě. Kare, ty nemáš srdce. Já nemám srdce a ty nemáš smysl pro humor a to je tragédie. Zesměšnit vlastní ženu je horší, než utopit dítě. Taky. Ještě horší, než ho utopit, je budit ho v neděli brzo ráno. Ale hele, co pak, Karlíku, ty posloucháš, co my si tady s maminkou povídáme? Neposlouchám, ale slyším. Ty zdi jsou jak zesilovač. Jo, a co jsi slyšel? Kdy, dneska? No dneska. Dneska všechno. Vždycky všechno slyšíš? Vždycky ne, jenom když nespím. Ještě, že spím dobře a tvrdě. Už jako malý hoch jsi všechno slyšel? Slyšel. Ale nechal. Ježíši Krista. Co je? Si to dítě o nás pomyslí. No jo, to je tragédie. Tomu dítěti 21 let, co si asi pomyslí? Musím ti 21 let, bylo mu 12 taky. No, co 12? Taky mu bylo 16. A mydlila s ním puberta. Hol, dnešní děti jsou, maminko, zvídaví, víš? Mohlo nás to napadnout. Ale co? Co? Vlastně co? Ať víš, že jsme se měli rádi. Prosím tě, nedramatizuj. Měli jsme se rádi. Když jsme se měli rádi, tak ten chlapec ještě neměl ani sluch. Cyniku. Já jsem cynik. Ty jsi hrozně lehkomyslný, víš? Jestli říkáš lehkomyslnost tomu, že mám vytříbený smysl pro humor, tak prosím, potom jsem strašně povrchní a jednoduchý, nebo jak jsi řekla. No. Těch tvojich legrácek je pořád plný byt. Ani v tom klukovi není kapka vážnosti. No jistě, legrácky umí dělat jen solidní chlap a na legraci se neumírá. Včera to byla taky legrace? No tak prosím, já uznávám, že jsem to krapet přepísknul. No krapet! A tak, co má být? No krapet! No. Tam je špatně slyšet, víš? Tak počupni si k nám do postele. Tak se mi, tatíčku, zdá, že jsi včera zase skóroval. To se ti skutečně jenom zdá. Ale prosím, zkus nestranně posoudit, jestli jsem včera něco řekl, nebo zavinil, nebo tohle. Já se potom ochotně mamince omluvím. Poslouchám. Ty víš, že jsme byli na mejdanu. Frčel mejdan, na plný pecky. Je to jasný, chápeš to? Ne, tatínku, nechápu. Ne, mluvím vážně. Prostě bylo veselo. Všichni se bezvadně bavili. Jak pro koho veselo, víš? Jak pro koho? Ty jsi se bavila taky, nedělej se najednou, prosím tě. A pilo se víno. No, chápeš to? Mejdan, pije se víno, je veselo. Co nechápeš? No, a když se mezi lidma, který se znají, pije víno, tak je prostě ta zábava taková, kde to atmosféra bylo celá. A s kým? No, kde to bylo? Bylo to v salonku jedný vinárny, já jsem si pozval chlapy od nás ze stavby. 4 chlapy, který když prostě jsou problémy, tak dovedou máknout a podržet mě. Počkej, Kájo, nebyli tam ovšem jenom chlapy? No, nebyli tam jenom chlapy, samozřejmě, kromě naší maminky, tam ještě byly 2 jiný manželky. Kájo, zeptej se, čí manželky to byly? Čí manželky to byly, tatínku? No tak, to je trošku choulostivější, ale zas na druhé straně se to netýká ani toho problému, který řešíme, ani nás, maminko, takže to můžeme vynechat. A hlavně si musíme uvědomit, že ty chlapi se dostanou domů jednou za uherský rok a nadřou se, že byste koukali, tak mají Kájo, právo... Kájo, já jsem koukala. K věci. No co k věci? No tak jsme pili prostě, bylo tam veselo, zpívalo se a pak začali fóry. A ty znáš Jardu Potněšila. No. Znáš Jardu Potněšila? Neznám. Ale znáš Jardu Potněšila, prosím tě, když jsme byli v Luhačovicích, jak tam dělal tu stojku na tom. Kája s náma nebyl. Ty s náma nebyl, jak? Mm-hmm. No, já myslím, že ho znáš, je to bezvadný kluk, je to pracant a je veselý. A když se napije prostě, tak má správně prořítnutou pusu a věci, povídá. Věci. No to je k věci, najednou. Já prvníž tak v pátek přijedu domů, to řekne, aby někoho urazil, aby se někoho dotknul, aby nás pobavil, povídá, tak v té svý vidím úplnou princeznu z pohádky. Víš, no a pak povídá, když potom věděli večer odjíždím, tak to už mě zase doprovází normální ukecená čarodějnice. No, tak co? No je to trestný, to já uznávám. Ale ono to taky trochu jinak zní ve vinárně, když se popije jako dneska tady v posteli, to si laskavě uvědomte. To je všechno? Ne, to není všechno, tam to teprve začíná.
A já jsem si uvědomil, že to jako vzhledem k ženě jako takový bylo trošku přepísknutý, tak jsem to chtěl zjemnit. Chtěl jsem tu čarodějnici zlikvidovat. No, a teď řekni sama, co jsem řekl jinýho, než že když si na naši maminku taky krapec zasnu, hned se mi zdá o kousek pěknější. No je to špatný? No tak podívej se, ona ještě teď na to takhle reaguje, jako včera. To byl pláč a tragédie a teď to mám celý ráno tady v posteli na rendlíku. No. Tatínku, jako for dobrý, ale jinak. Co jak jinak? To už se nesmím podívat ani na vlastní ženu s troškou humoru. Podívej se na sebe, jak vypadáš ty, krasavče. Černý brýle na autogen si na tebe koupím, zhasnout je málo. Znám ženský, co se můžou s tím svým chlubit, ale s tebou leda v tunelu. Maminka se naučila taky bude. Je tohle to možný? Moji milí zlatí, já po těch letech života s váma jsem vůbec rád, že vypadám, jak vypadám. On se urazil. Kájo, ha, podívej se na tatínka, on se nám urazil. My máme háklivýho tatínka. On sám může a já nesmím. A to si o sobě říká, že je mezi chlapama kníže. Takhle dá kníže dobím prlátkovýho divadla. Snad tě to neurazilo. Vůbec ne. Tam se jí potřeba dostat. Teď má ona problémy zase. Rozumíš mě? Dlouho měla vrch a já od ní něco chci, tak ji musím mít takovou malinko rozměklou. Teď myslím, není ta vhodná chvíle. Jak to? No, by si po ní něco chtěl. Hele, abys tomu rozuměl, já musím letos vo Vánocích nutně k naší bábě do Rokyce. A maminka? Kam asi bude chtít maminka? No, to není tak těžký uhádnout. No, do Sedlčan. Pokud vím, tak nikam jinam na Vánoce jezdit neumí. Ano, jenomže já letos potřebuju skutečně nutně do těch Rokycan. A k čemu je ti nutně Rokycan? No jednak, už o tom bába mluvila, že pořád jezdíme do Sedlčan a k ní nikdy. A potom, představ si, mezi náma byl nějaký Jarda Vyčítal, mistr světa. Absolutní mistr vždycky. A najednou my zjistíme, leta jsme ho neviděli, že se vrátil. Víš? A kde byl? No to já nevím, kde byl. Zjistili jsme, že se vrátil. Aha, a kdo to je? Prosím tě, neříkej, že ještě neznáš Jardu Vyčítala. Co vás tady na té vysoké škole učej? Tam toho neznáš, tohle neznáš. Podívej se, to byl prostě kluk, který vždycky chtěl mít hoch a najednou objevili v nějakým výzkumným ústavu. A víš, co tam má napsané na dveřích? Referent pro výzkum netradičních hnojiv. A to musím narobit. No jistě. A tak jsme si řekli, to teda ho vykoupeme, dali jsme tam zkusku sami trapeři jako v bojové a proto tam pojedu, proto ty mě musíš píchnout u maminky, víš? Ale já pojedu s Alenou nahory. No to nevadí. To si s tou svou křehkou vílou jeď kam chceš, ale nejdřív mě musíš pomoct u maminky, málo platný. A maminka zná toho Vyčítala? Maminka ho v podstatě nezná. Ale jak by ho uviděla, nebo by padlo to jméno, hned by byla doma, víš? On je to totiž magor. A zavtipkoval, takhle povídal a viděl jí poprvé. Posledněte, paní Karuzová, víte, na koho vy mě jste podobná? Na jednou z mých švagrů, povídá. Právě v době, kdy maminka byla ostříhaná na kluka a vypadala skutečně jako chlap. Takže to jméno nesmí padnout, chápeš to, ne? Aha. Tak co, píkneš mi? No. Konec flákání, musím se jít učit. No ale s těma roky co mě pomůžeš, ne? U mámy se přemluvím. Čehož je referent? Referent pro výzkum netradičních hovniv. Hnojiv. To beru. Obzvlášť, když si tam dosadím to pravý český slovo. Já ho skoro řek. Maženko, smažme to. Co? No to mezi náma chci zlikvidovat. Máš jedinečnou příležitost v tvém štafle a sundej v obýváku záclon, nechci je vyprat. Ty jsi mě asi špatně rozuměla, já chci ten spor mezi náma zlikvidovat, ne sebe. Proč ty hadry pořád pereš? Proč se s tím dřeš, když se stejně nepoznáš, jestli jsou ty záclony čistý nebo špinavý, aspoň já to nepoznám nikdy. Já zírám,
Já od včerejška jenom zírám. No. On si mě chce udobřit. Tato, máma neříkala, abys ty zákony vypral ty. Náš mladý promluvil. Ty vidí, jak doma pomáháš. Vyprat zácony znamená nejdřív je sundat a po vyprání je zase pověsit. To vyjde na stejno, jako přibíjet chlapa na kříž a ještě tupejma hřebíkama k tomu. Co? Dovolíš? Prosím, co pak? Kájo! Snídaně! Jo, jo, děti moje milí. Vy mě vůbec nerozumíte. Mě ani nechápete. A je to smutný, protože jsme jedný krve. My s mámou jste jedný krve? Jak to myslím? Vidíš, tatínek už ani neví, co mluví. To z opravdu těla hřebíček na hlavičku. Já skutečně nikdy nevím, co mluvím. Protože jsem tady v této domácnosti využívaný, až skoro zneužívaný. Věčně persekuovaný. Vzpomínáš si, že by tady někdy šlo něco podle mě? Nikdy. To by to tady vypadalo. Kam jdeš? Sundat ty záclony, abys maminko věděla, že jsem lepší než ty. Že si oproti tobě tvý práce cením, tak sundá záclony a... Stačí po snídani. No, to je pravda. No. Já bych ale klidně vožil želelku z toho žvance, protože tě mám rád. A ty záclony bych ti rád sundal. Lepší, když nerad. Já říkám rád. Ale když to, že nerad, je to lepší. Má to větší cenu, protože se musíš přemáhat a znamená to, jak máš maminku rád. Podívej se, to je chytrý. Já teď chápu, proč jsem ty záclony nesundával, nenandával rád, protože rád sundávat záclony může jenom debil. To je makovička, vidíš, nechodí na školu nadarmo. Takže já vlastně, když sundávám a nandávám záclony nerad, tak tím dokazuju, jak tě má maminko rád. Pamatuj si, že se zásadně nikoho neprosím, aby mě pomáhal nerad, víš? To si pamatuj. Maminko, co do vzdělání jste na tom stejně s tatínkem, tak no. Prosím tě přemýšlej, tatínek už to pochopil. Ty chytráku, když jsem po tobě prala peny, tak jsem je prala ráda. To podle tebe znamená, že jsem tě ráda neměla? Pokud si je prala ráda, znamená to, že ti moje pleny voněly. A když ti voněly, tak si měla v podstatě snažší situaci než matky, kterým nevoněly. Nechtěli byste s tím přestat při jídle? Cože? Tvoje pleny, že mě voněly, slyšíš to? Ne, to. Když ti nevoněly, pak si mě měla opravdu ráda. Takže co jsem řekl o záclonách na obecnou platnost? Je to hodný kluk. A chytrej, maminko, akorát chvilka má je hodně blbej. Po kom asi? No, po kom asi. A jdeme na ty záclony. Dojez? Karle. Kde jsou štafle? Štafle jsou v koupelně. Co ty po mně vlastně chceš? Já nic, proč? Nepočítej s tím, že s tebou půjdu v neděli na hokej. No s tím nepočítám, on žádný hokej totiž není. Vyvolávat fotky v koupelně taky nebudeš. Marie, letos tohle uteklo, co? Za pár dní jsou Vánoce. Říkal ti Karlík, kam jde s tou svou? Do Krkonoš. Do Krkonoš, taky bych jel. Naši sousedi jedou do Tater. A od nás z podniků Novákovic je na Šumavu, ale tam nebývá sníh. A Kroupovi jedou do Beskyt. A my pojedeme do Rokycan. Opakuj to, okamžitě to opakuj. Že Kroupoví jedou do těch, do Beskyt. Potom. A my, že pojedeme do Rokycan. Okamžitě slez dolů a už se těch záclon ani nedotkni. Proč? Já jsem to věděla, že na mě něco chystáš. Do Rokycan nejedu za žádnou cenu. A ty dobře víš, proč tam nejedu. Ty dobře víš, co o mě řekla tvoje máma mi švagrovi. To vím. Jak to maminka uhodla. Maminka řekla, to není ženská pro něj. Jako o tobě. Ale řekla to před 25 lety. A ty mě to pořád vyčítáš a pořád se na to celý 25 let vymlouváš. No, no řekni mě, je to pravda nebo ne? Kam by jsme jeli, když ne do Rokycan, když nemáme tyhle ty? K mý mámě do... Do Sedlčan. Děkuju, nechci. Ano. Je chudák sama. No, maminka je sama. A moje maminka není sama. Oh. Tvojí mámě to nevadí. Mojí mamince to nevadí, ne, mamince to nevadí, protože nic jiného nezbývá.
Nebejt tam družstva, je tam úplně sama. Tvoje maminka by nemusela být sama. Ta má kolem sebe lidi, že bohužel se s nikým nesnese. Moje matka je čestná ženská, která každému řekne pravdu do očí. No, to je právě ono. Co je to právě ono? No tohle to. Že říká lidem věci do očí. Děkuju, nechci. Na co koukáš? Než bych jel do Sedlčan, tak radši půjdu do hrobu, rovnou. Než bych jela do Rokycan, tak... No, řekni to. Já mám život, krucifix. Nebudeš se jí bouchat dveřma, já to nepak nebudu zaskrývat. A řeku otevří. Tohle si tady nebudeme zavádět. Slyšíš? Kde pát? Tvý slzy na mě už neplatí. Víš, co jsem byl celý život? Poskok tvých slzí, ale s tím je konec. Co jsem byla já? Moje slučka. No a ještě, že to uznáš. No, to uznám na spomně, tak ať dáš radost. Moje slučka, hotelí, prosím tě. Zmáčkni kliku. Kam vzala klíč? Mařenko, jak je to možný, že se dohodneme o tom, co jsme si navzájem a nemůžeme se za Boha dohodnout, kam pojedeme o Vánocích? Jsme dohodnutí. Jak to? Za mě se žádný chlap stydět nemusí, víš? Ty se za mě stydíš? No? Ani dietu nepotřebuju. Já ji potřebuji, ale no, ty sama řekla, že ji mám držet. Ano, a právě proto pojedeme do Sedlčan, protože v Rokycanech se nejí, ale žere. Tak se na sebe podívej, jak vypadáš. To sice nemá logiku, ale to já beru. Popravdu, tomu tleskám. U nás v Rokycanech se totiž vaří k jídlu, kdežto u vás v Sedlčanech odvyknutí. Prosím tě, moje matka přečetla celýho Balzaka, ty ignorante. Co si přečet ty? Kdyby v té době radši se věnovala vaření, maminka, to by bylo jídlíčko potom. Co jsem přečet já celou vaši rodinu? Promiň. Já vím, že to tvoje maminka tak se mluvit nemá, ale ty uznej, když ty máš takový trošku lepší den, tak taky vidíš na mamince některé chyby. Přiznej to. Maženko, podívej se na mě. No, panenko moje sedmi bolestná, liď, já toho v životě tak málo po tobě chci. Jsou Vánoce, udělej mi radost, pojď se mnou do Rokycan. Karlíčku, chlapče můj sedmi bolestný, udělej mi radost. Jsou Vánoce, pojď se mnou na Vánoce do Rokycan. Je, do Rokycan, ano. A Karlíku, slyšel jste? Slyšeli jste? Mám si do Rokycan, taky tu radost uděláme. Karlíku, slyšel jste? Mám chce jet na Vánoce do Rokycan, no taky tu radost uděláme. Pojedeme do Rokycan. Nejenže letos na Vánoce pojedeme do... No, Sedlčan, ale ty se navíc letos o Vánocích s mojí matkou smíříš. Ale, drahá Mařenko, abych se s tvou maminkou mohl smířit, to byste mě nejdřív museli zbavit ty své právnosti. Mámo, vzdej to. Táta je proděs a babička je hysterka. Moje matka není hysterka. A co je? Jenom občas. To přiznávám i já, že občas. Ale ve skutečnosti je to zlatá ženská. No tak řekněme, že je bronzová. A co se mezi nimi vlastně stalo? Nic. No, to se zeptej tatínka, on ti to jistě rád vysvětlí. Taky tenkrát fóroval. Jaký pak fóroval? Z mého hlediska nic. Podívej se, jako někdy lidi nesnášejí vejšky, nebo se bojejí moře. Já od malička, to nevím proč, to nemůžu vysvětlit. Nemůžu na pohřeb. A když umřel dědeček, tak jsem tam nejel. Ale babička to viděla, proč nejedu. Taky vám jsem dal vůz, abyste na ten pohřeb mohli jet. Ano, Kájo, a babička od té doby se mnou nemluví. Tatínek nám dal tenkrát vůz, víš, no. Jenomže v tom voze nebyl benzin. A my dva tenkrát, jsme byl takhle malinký chlapeček. My jsme museli stopovat a přijeli jsme tak nakonec obřadu. A tohle to je to, co moje maminka nemůže tvému tatínkovi odpustit. Maminko, víš co, zbavíme tátu své právnosti. Ale do těch Rokycan s ním jeď. Pojď do Rokycan! Nepojedu za žádnou cenu! Před maminkou stačí ne Rokycany, ro a nebobtná. Máš na to už jenom necelých 10 dnů? No, to není moc, ale je to dost. Nám to utíká. Letí to, letí. Hmm. Za 3 dny jsou tady Vánoce. No a co? Bude snad zemětřesení? Co na mě tak civíte? Já necivím. Jo. Maří, až do obědváme, já bych si s tebou potřeboval na chvilku tak v klidu promluvit.
No, takže já myslím. Ne, až dojíme. Ty potom umíš nádobí, děláš nám kafičku a my si pohovoříme. Jestli chceš zase začít... Ne. Já jsem řekl, chvíli pohovoříme, až do oběd váme. Zatím papej v klidu. Co pak? Jsi chceš se mnou promluvit, jo? Ne. Ne. Tatínku, ne, ty si nechceš se mnou promluvit. Ty mě chceš začít ukecávat. Ne, tohle to možný, slyšel jsi něco takového? Můžu já tady něco normálně říct? Já říkám, až dojíme, v klidu pěkně popovídáme. A ty, jaký pak ukecat, když jim v klidu popovídáme? Tak proč křičíš? Pak vždycky tak rozčilíš. Promiň. Dojíme a jdeme si popovídat, no. Tato. Vybal to. Máš pravdu. Ať máma ví, kam mě dohnala. A kde chci ukecat. To si se trefila. Protože normálně se s tebou nemůžu domluvit. Já chci k mámě do Rakicán, ty ke svý zas do Cedrčan. Tak jak to dáme dohromady? Jedně tím, že tě nějak podfouknu. Že tě oblafnu. No. Vidíš, Karle? A tak je to vždycky. Oblafnout mě? Urazit? Posmívat se mi? Ostouzet mě? To je to jediný, co ty dokážeš. Co to je tohleto? No? Mařenko, nemáš ti něco s hlavou? Tohle si přece v životě neudělala. Odejít a praštit dveřma mezi hovorem. Necítíš, že najednou každou chvilku a čím dál častěji chceme každý něco jinýho? Zásadně něco jinýho? A že je ti každá příležitost dobrá dost, abys mě nasadila před tím chlapcem při hlavu? Cítím, hochu, cítím. Cítím, že už mi začínáš jít pomalu na nervy. No ne, já mluvím s tebou. Ale já nejsem tvůj poskok, víš, a já tě nemusím poslouchat. Pro mě není rozhodující, že ty chceš do Rokycan. No jistě, to já chápu. Pro tebe to není rozhodující, protože ty chceš jet do Sedlčan. No ale o tom já právě mluvím. Jak je to možný, že čím dál častěji chcem každý něco jiného? Takže jen protože ty chceš do Sedlčan, já chci do Rokycan, tak pojedeme slavit štědrý den do Koněpruské jeskyni, že jo? Jen protože to nechce nikdo. To je nějaká logika. Ty chudinko. Tak kde chudinka? Ty chudinko, co si to na mě pořád vymýšlíš? Kdo řekl, že... To se mnou mluvíš. Kdo řekl, že chci jet do Sedlčan? Kdo to řekl? No ty! To meneš pořád jenom ty, co když já tam vůbec nechci! No tak jdeme do Rokycan. Ale já tam musím! Jo to... Víš, protože na rozdíl od tebe, já mám srdce, víš? A mě mý hodný mámy líto. No to je ohromný, jenže ty máš srdce, jak já na ně nemám právo. Jak to, že tvý mámy je mě líto, je ti líto a mý mámy ti není líto. Já to řeknu jinak. Tak ty máš právo, aby ti bylo líto tvý mámy a mý mámy mě nemá být líto. Ty myslíš, že já chci do těch Rokycan? Já cítím, že tam musím. Víš co? Karle, víš co? Když si potřebuješ na někoho zhasnout, tak radši v Sedlčanech. Tam je větší tma. No to je ohromný. Chybí nám argument, tak zase už jsme na tom prokletým večírku. Hrko! Tak se mi zdá, že jsi moc nepochodil. Vůbec jsem nepochodil. S vámou už není řeč. To je přesně to samé, co její maminka. Ta mě 20 let něco stejného vyčítá a ta bude 20 let tvrdit, že to řekla tak a ne tak. My tady 14 dní mluvíme, jestli do Rokycan nebo do Sedlčan. Víš, kde jsme skončili? Zas na tom pitomým 4x oplakaným večírku. To já už vím dlouho a to si pamatuju. Ženský jsou příjemný, ale přece jenom tady v těch signální soustavě mají nějaký zádrhel. Že když nemají argument, tak plácnou, co plácnou, ale pak to plácají tolikrát, že už tomu věří sami, že to je pravda. Já neříkám, já bych doma nechtěl a nesnesl dokonce ani žádnou slepici, která hned, ano tatínku, no jistě tatínku, tohle musíme pro tatínka, že? Co by řekl tatínek, ne. Já myslím, že to je správný, když je ženská zdravá, tamhle si rejpne, tam vyprovokuje toho mužskýho. Rozumíš mě? Ne, pojedem do Sedlčan, aby potom najednou řekla, táto, nezlob se, lidi, já tě jen tak provokuju. Kdyby mě vzala přátelský kolem krku a řekla, teď samozřejmě, když jsme byli tolikrát v Sedlčanech, můžeme jednou do Rokycan. To už ani nemluvím o tom, že některý ženský by ještě řekli, hlavně, aby se znám na tatíku nenachlad, tady máš svetr, zapnul je až ke krku. A počkej, když se ní nedala kapesný, ať si tam připadáš jako dospělý člověk a šoupla by mi ještě 300, kde pak. Trváš na tom, co jsi řekl? Prosím, já nevím, co jsi slyšela. To o tom,
Zádrhelu v signální soustavě. Jo, na tom trvám. Ale já jsem nemluvil s tebou, maminko, já mluvil tady s Karlíkem. No, nezáleží snad na tom, s kým jsem mluvil, ale co jsi říkal, ne? No počkej, to teda ne. To je spíš obráceně. Ale hlavně důležitý, proč jsi to říkala? Proč jsi mě říkala, že zprácová má nepořádek v baráku, nechává popelnice 3 dny na chodníku, že přesto lidi padají, když já to vyřešit nemůžu? Nebo jsi čekala, že já půjdu ke správcovi a řeknu jí, že má nepořádek a popelnice, proč bych to dělal? Já jsem si ničeho takového nevšiml. Jistě, protože jsi pokrytec, to jsi celý ty. Podlost, přetvářka, každý mu říká, co chce slyšet. Ale proč, jaká pak podlost, jaká přetvářka, já jsem si těch popelnic nevšiml. Mně to vůbec nepřijde, že je v baráku nepořádek. Tak co bych se přetvařoval, běž za ní ty a řekni, máte tam binec. Schovte si popelnice, zametejte v baráku, proč to neřekneš? Počkej, ano. To je zase jiná stránka věci, víš? Já totiž nedělám rozbroje. Já se s každým snesu, já se s každým dohodnu. No jistě, ano. Ty se s každým dohodneš kromě mě, kromě svýho muže. Ano. Ano. S každým kromě tebe, protože ty seš tvrdohlavej, natvrdlej, mezek. Maminko, maminko, vzpamatuj se. Ne, jinak si maminka poslouží. To už byl zvířat v této domácnosti. Ale zapomínáš, že já jsem natvrdlej. Tak ty, naše milovaná maminko, musíš být spíš něco úplně naopak. Já to zadrž. Co naopak, ne? Jen to řekni. No co je asi opak na tvrdlýho? Já jsem na tvrdlý, tak maminka je na měklá, no. My se spolu bavíme, co? To je nádhera, co my dokážeme. No jo, ještě že říkáš, že my, já tady seděl, mluvím s Karlem, ale my se tady bavíme, my dokážeme. Prosím vás, můžu vám zasáhnout do toho rozhovoru? Uj, tak odnej, to už není rozhovor. Tak mě odpovězte věcně a klidně na několik otázek. No prosím. Kde jste byli v loni o Vánoci? V Sedlčanech. Moje máma byla nemocná. Moje byla taky nemocná, ale byli jsme v Sedlčanech. Moje matka byla víc nemocná. No, jak to víc nemocná? Doktor Bachlera od vás z baráku tvrdil pravý opak. Mí mámě je přes 60 let a doktor Bachleba je dětský lékař. Ticho! Kde jste byli před 2 roky o Vánocích? V Sedlčanech. Moje máma byla tenkrát nemocná. Promiň, že se směju. Dobře. Kdyby se ptal předloni, furt jsme byli v Sedlčanech, protože dobře, furt její maminka byla já nemocná. To beru, jste oba proti mě. Ale jedno jediný a to nejpodstatnější vám o něko, oběma. Kdyby mě měl táta opravdu rád, tak jede do Sedlčan a ani necekne. Chápeš to? To je to, co jsem říkal. Máma neví, co by řekla. A tak zvítězí. Ona vůbec netuší, že mě teď nahrála na smeč. Tak jsem o tom, Marie, přemýšlel a myslím, že není Marie, říkám, že jsem o tom přemýšlel a že jsem se... Marie! Co? Já na tebe mluvím. No? Ty neslyšíš, že neodpovídáš? Už snad zase začínáš... Počkej. Říkal jsem, že není důstojný, aby jsme se pořád takhle hádali, že jsem se rozhodl, že na Vánoce pojedeme do Sedlčan. A už o tom nebudem vůbec mluvit. A co tak najednou? Jak najednou? To je najednou, když je 22. To je nejvyšší čas se rozhodnout, kam skutečně pojedeme. Já říkám do Sedlčan. Počkej, já se tě ptám, proč tak najednou? Co najednou? Teď jsme 2 manžely, kteří se nemohli domluvit. Ty jsi mlela svý, já jsem mlel svou. To je nedostatek manželství. Kdyby byli manželé 3, tak ty 2 by toho jednou přehlasovali a ten by se musel jako menšina podřídit. Ale 2 osobnosti se nedomluví. Tak jsem použil toho klíče, pač už jsem toho měl dost, toho tvýho, že kdybych tě měl opravdu rád, tak bych jel do Sedlčan. A protože jsem zjistil, že tě mám rád a opravdu, tak jedeme do Sedlčan. Moment. Co zase? No žádný moment. To já ti nezbaštím. A co bys na tom chtěla baštit? Já ti říkám, že pojedeme do Sedlčan, protože tě mám rád. Ne, Karle, ty mě nemáš opravdu rád. Ty ne, ty chceš, aby to tak vypadalo. Co aby tak vypadalo? Proč by ti to teda říkal tohleto? Já ti říkám, že tě mám rád, já ti podávám normální důkaz, neukecávám nic, tak co by mělo vypadat, nebo jak? Počkej. V tomhle tom je nějaký podtrh, já pořád ještě nevím, jaký. Na druhé straně si cením, že jsi se kvůli mě dokázal vzdát svého přání, ačkoliv
Karle, ty máš pravdu. Jestliže mě máš opravdu rád, tak... Karle, já ti děkuju, Karle. A Karle, pojedeš se mnou do Sadočan rád? A už toho mám dost. No počkej, kdybych já jela s tebou do Rokycan, tak já bych... Že bys chtěla, bych jela taky ráda. Milá Marie, já jsem ti něco zatajil. V naší rodině bylo všecko vždycky tak v pořádku, jak jsem se stavil. Náš pradědeček jednou řekl asi v takovýhle situaci babičce, pojď si zaplavat. A ona šla a zapomněla, že neumí plavat. Já taky někdy cítím, že ve mně vstoupá něco takového temného, takového strašného. Prosím tě, nepřivolávej nějakou přírodní katastrofu. Spokoj se s tím, že ti říkám, Marie, mám tě rád, tak pojedem do Sedočan. A to ti říkám zodpovědně. Já, Karel Kraus, stavby vedoucí, říkám, že pojedeme do Sedlčan. Protože ještě jsem takový vůl, že po tolika letech manželství tě mám natolik rád, že voželím svý Rokycany a pojedeme do těch pitomejch Sedlčan. Karle, ty mě máš rád, ale nerad. Tohle to zavíne ten náš kluk. Co nám sem táhá ze školy takový pitominy? Jestli někdo má někoho rád, nebo rád, nerad. Tak já teď vím, co dělám. Jak já vím, jestli tam jedu rád, nebo nerad. Já jedu do Sedlčan, jedu tam, protože tě mám rád. To se mám ještě zpytovat, jestli rád se mám rád, nebo co? Já ti nerozumím. Počkej. Karle, ty, kdybys nemusel, tak ty bys mě rád neměl. To já tě mám taky ráda, ale na rozdíl od tebe. Já tě mám ráda. Směj se, paňáco, začíná milá... Marie, dost! Teď nás to není důstojný. Já tě upozorňuji, že na tohle to, co my dva tady poslední dny předvádíme, by nás všude na světě bez vyšetření, bez jakéhokoliv doporučení přijali do kdejaký psychiatrické léčebny. Karle, počkej. No? Počkej. Poslouchej, ať no? Už se máme rádi, nebo rádi, tohle, neradi. To jsem řekl právě, tohle to ne. Ale máme se rádi. Tak jak to, že se nedokážeme dohodnout, kam pojedeme? Podívej se, já už teď klidně, já se nenechám rozčilovat. To není podstatný, že se nemůžeme dohodnout. Podstatný je, že podle toho, kam jedeme, se pozná, kdo vlastně má skutečně toho druhýho rád. Jak to myslíš? To ti vysvětlím. Kam jsem chtěl jet? Do Rokycan. No. A kam jedeme? Do Sedlčan. Protože jsem si řekl, kdybych trval na těch Rokycanech, mohla by si smyslet, že tě mám méně rád než ty mě. Jo, tak. Takže když se pojede do Sedlčan, takhle ty na mě. Ty chceš, aby to vypadalo? Jaký pak vypadalo? Tak to je. Jdeme do Sedlčan, žádný vypadalo, tak to skutečně je. Ničové, vy ale máte výdrž. A přitom je to tak jednoduchý. Vy se nemůžete dohodnout z hlediska lásky, protože je tady ta chyba, že se máte rádi moc. A ještě ke všemu stejně. Poslechni, ty podvyživený nedouku. Ty jsi nám nasadil brouka do hlavy a ty nás ještě budeš teď s maminkou hecovat. Já nehecuju, teď vím, co mluvím. Já právě vím, co mluvíš, já ti dobře rozumím. Tento znovu zašmodrchává, ale v podstatě říká řečeno česky to, že abychom se my dva, tak si nás ocejchoval, mohli vůbec dohodnout, musel by jeden z nás, to jedno, buď ty nebo já tebe, mít míň rád. Tady už to není jako v bytě stavby vedoucího. Tady už pleteme pátý přes devátý jako na nějaký nepodařený filozofický fakultě a to je tvoje vina, ty. Tatínku, já jsem neřekl, že by měl... Já vím, co jsi řekl, tak já to řeknu rovnou, bez servítku. V podstatě jde o to, že bych měl mít vedle tebe, maminko, ještě nějakou ženskou, doporučuje. Abych neměl čistý svědomí a to svědomí si potřeboval je čistit vždycky schlíple do Sedlčan, viď? Jenomže já mám svědomí čistý. Takže pojedeš do Sedlčan taky. Takže pojedu do Sedlčan, to je pravda. Tohle mi tam apruje. Čím to je, že ať to beru z tři strany, ať jsem takovej nebo makovej, vždycky jdeme do Sedlčan. Teda když se mají dva lidi rádi, je to strašně hezký, ale k tomu, kam jet na Vánoce, to nepomáhá. Tady je totiž podstatný to, že jste teďkon byli dvakrát za sebou v Sedlčan. A jestli maminko máš, tatínka, ráda tak, jak sama říkáš, poslouchy, pak bys to měla uznat. Poslouchal jsi dobře. Promluvil inteligent. Pochopila jsi princip toho, co řekl? Čeho?
Čeho, no? Že není podstatný, co si tady říkáme, že tady prostě máváme emocema. Podstatný je to, maminko, že jsme dvakrát po sobě byli na Vánoce v Sedlčanech, a víc ti neřeknu. Já to vím i bez něj. No ano, samozřejmě, ty všecko víš, ještě než co řekne, tak ty už víš. Ano, Karličko, no, vím to i bez něj, no, a můžu ano. To dokázat. No, jistě, komu je tohleto psaní adresované? Tohle psaní je, ale... Bože, na Krauzová Rokycany, ty píšeš mi, mám něco? Kájo! Vy mě budete něco učit, vy zelenáči, mlíko vám teče po bradě v obě mačti. Pěkně nahlas. No to bych musel mít brýle. Přešti to za mě, naše Mařenka píše mi mamince. Co to asi? Milá máti, protože jsme byli poslední dvoje Vánoce v Sedlčanech, musíme zase jednou přepadnout vás v Rokycanech. No to je rafinovaný. Mařenko, to je jako happy end operetě. A ty mě tady tejráš a najednou... To je průšvih, vy jste se dohodli? To teď právě. A proč jste mi nic neřekli? Právě to říkáme. No to je pozdě. Já jsem totiž myslel, že se zcela výjimečně tentokrát nedohodnete a pozval jsem obě babičky na Vánoce k nám. Telegraficky už jsou na cestě. Tak se tady s nima bavte hezky. Na mě už čeká moje krásná víla. Šťastný a veselý.